Dobrý večer. Já bych vás chtěl všechny přivítat v Hubu Praha, se kterým Unie grafického designu připravuje semináře. Toto je první seminář roku 2013, ten lednový jsme museli pro nezájem diváků zrušit. Ukázalo se, že téma semináře, nebo právní téma, neláká dostatečný počet lidí. Zřejmě už všechno bylo řečeno na těch předchozích právních seminářích, což je pro nás vlastně dobrá zpráva, že designéři netrpí tolika problémy, aby potřebovali pořád diskutovat problémy s právníky. Tentokrát se vracíme k tématu písma, ale z trošičku jiného pohledu. Poslední roky probíhá na internetu, na designerských konferencích, na typografických konferencích dlouhosáhlá diskuse na téma písmo a internet. Jak dostat písma na internet, na webové stránky. Naštěstí se situace změnila, už to není jako před několika roky, že je potřeba vymýšlet nejrůznější technická řešení a specifická řešení pro jednotlivé platformy, jednotlivé prohlížeče. Písmo na web už poměrně funguje, ale pořád to má určitá úskalí. A proto jsme si pozvali českého písmaře Davida Březinu, absolventa typografického ateliéru, nevím přesný název, omlouvám se, v češtině, na univerzitě v Readingu, který si založil písmolinu Rosetta Type Foundry a v rámci níž publikuje nejrůznější písma pro nejrůznější národy nebo nejrůznější typy zápisů. To znamená, najdete tam písma jak pro jazyky používané v Indii, tak tam najdete písma arabská, řečtinu, arabštinu, tu jsem možná zmínil, azbuku, a určitě jsem na nějaké skripty nebo typy písma zapomněl, takže se můžete podívat na jeho webu Rosetta Type. Seminář. Jsem rád, že David Březina přijal naše pozvání a předpokládám, že jeho seminář nebo jeho přednáška vyvolá řadu dotazů, takže počítáme s tím, že po skončení té jeho prezentace bude dostatek prostoru na otázky. Pakliže se nebudete chtít zeptat nahlas před celou skupinou, nebo vám to bude z nějakého, nebo budete mít nějaký soukromý dotaz, tak obvykle zůstáváme po skončení prezentace přednášky ještě nějakou dobu tady na baru, takže se když tak můžete Davida Březiny zeptat osobně. Já tady vidím plno tváří, které běžně na naše semináře nechodí, tak jenom několika větami shrnu, co jsme zač a co děláme. Unie grafického designu je skupina grafických studií a designérů, kteří cítí potřebu nějakým způsobem pomoci oboru. A tu rozhodli se, že budou pomáhat nejenom sami sobě, ale zejména klientům i dalším grafikům. Takže na našich webových stránkách najdete velké množství informací o tom, jak spolupracovat s grafickými studii, jak připravovat podklady pro grafická studia a další informace. A zároveň jednou z našich činností je právě pořádání seminářů zde v Hubu Praha. A budete-li mít zájem o více informací o naší organizaci, tak navštivte naše webové stránky, nebo se můžete zeptat mě, nebo Honzy Typmana, nebo dalších členů, kteří jsou tady mezi námi, co to obnáší, proč to děláme a co z toho máme. Máme z toho radost, že můžeme šířit dobrý grafický design nebo informace o grafickém designu co nejširší veřejnosti. Tyto přednášky jsou natáčeny a v podstatě okamžitě po sestříhání jsou k dispozici členům Unie na našem interním webu a s určitým zpožděním, které obvykle má několik měsíců, je dáváme na YouTube. To znamená, že i veřejnost nejširší má přístup k těmto přednáškám, ale nemá tu výhodu nebo nemá tu možnost získat je hned, musí prostě nějakou chvíli čekat. Já tady vítám Davida Březinu a předávám mu mikrofon. Děkuji. Dobrý večer. Kdybych to nedržel dost blízko, tak mě řekněte, mně se to stává, že šeptám. Já jsem původně myslel, že budou moct být otázky i v průběhu vystoupení. Já mám takový problém, já se po 30 minutách přestávám soustředit a potřeboval bych, abyste měli aspoň jednou za 30 minut nějakou otázku. Já
Já bych jenom doplnil, ta chyběla mu arménština. A ta Rosetta Type Foundry, to nejsou jenom moje písma, já jsem jenom takový jako zprostředkovatel a pomáhám to těm různým písmařům dokončit. Já jsem musel udělat samozřejmě takový předpoklad o tom, co vy o webových písmech víte nebo nevíte. Kdybych mluvil moc rychle, tak se ptejte častěji, a kdybych mluvil moc pomalu, tak se neptejte, já to pochopím. Že bych teda se neměl zabývat detailama. Zároveň jsem si zapomněl to klikátko, takže já budu muset takhle naklánět. No, vlastně díky webovým fontům můžete dělat tyhle ty pěkné věci, používat písma, jaká znáte z tisku, z InDesignu, z Photoshopu a tak dál, přímo na webu. Nebo tak. A to je hlavní podstata téhle přednášky, abych vám vysvětlil, jak se to dělá a jaká to má úskalí. Nicméně nejdříve bych se chtěl podívat na nějaké historické postupy, nebo troufnu si říct historické. Čili pokud jste chtěli na web dostat nějaké nesystémové písmo, jak se to dělalo, nebo jak... Dobře, jak se to dělalo, teď jsme v budoucnosti. Klasický převod do obrázku, má to samozřejmě základní omezení, že ten obrázek musíte měnit někde v nějakém Photoshopu, čili nemůže si ho změnit třeba nějaký váš zákazník, uživatel toho webu pomocí administrativního rozhraní, pokud se tam nenaprogramujete hodně. Není to flexibilní a hlavně je to omezené rozlišením. Pokud takový obrázek promítnete na zařízení s vyšším rozlišením, je to hnedka vidět. Třeba tady. Dalším řešením je CIFR. To znamená, je to takový hybrid, kdy se ten, a tady mám graf, nebo diagram vlastně, je to takový hybrid, kdy se ten obrázek, ten font, převede do flashového filmu, který sám o sobě nic jako neumí, ale potom z toho webu se zavolá JavaScript a vlastně v spolupráci mezi tím filmem a tím JavaScriptem se ta textová oblast překreslí. Je to špatně? Se překreslí tím písmem, který vy byste si tam přáli, tím nesystémovým. Problém je, že to je poměrně výpočtově náročný a neelegantní řešení. Musíte používat ten flash. Dalším řešením je Kufon nebo Typeface JX, asi JS. Ten funguje zase takhle. Oboje jsou to vlastně takový dvousložkový řešení. Vy něco si připravíte doma nebo v kanceláři, pak to nahrajete na ten server a něco jiného se potom děje na stránce tomu návštěvníkovi té stránky. Já nevím, rozumíte tomu zhruba, co tam je jako napsaný? To já bych řekl, že tady budou takové dvě poloviny asi grafických designerů, který tomu, troufnu si říct, moc nerozumí, a pak webdesignerů, který tomu rozumí víc jak já. Takže v podstatě jde o to, že se to písmo převede do nějakých SVG křivek, potom do nějakých VML, což je Vector Markup Language, a tyhle ty křivky se potom vezmou a JavaScriptem se vykreslí na plátno v tom HTML. To znamená, že tam je zase poměrně rozsáhlý výpočet ve chvíli, kdy ten uživatel tu stránku navštíví a zobrazí. Čili jako není to špatný, ale používal bych to spíš jenom pro titulky, ne pro textový písma, kde toho můžete mít prostě stránky a stránky textu. A samozřejmě, pokud nemáte rádi JavaScript nebo ho chcete omezit, tak to asi není nejlepší cesta. No a pár let zpátky se vlastně rozšířila podpora pravidla Add Font Face. V podstatě fontům, které tímhle způsobem, tímhle pravidlem importujete do té stránky, se říká web fonty. To jsou
prostě všechny ostatní fonty než ty systémové, které předpokládáme, že na tom počítači jsou, jakože Verdana, Tahoma a tak podobně. Ve skutečnosti je to trošku složitější, protože každý ten prohlížeč podporuje jiný formát. Takže co různí ti poskytovatelé webfontů nebo ty písmolíny, když vám prodávají ty webfonty a říkají jim webfonty, tak co oni udělají, je to, že ten font převedou do, minimálně do dvou, ale někdy i do těchto čtyř formátů a nějakým způsobem vám zjednoduší jejich aplikaci na tom webu. Většinou je to pomocí nějakého JavaScriptu a nějakého CSS. Já se k tomu pak ještě vrátím. Má to samozřejmě tu výhodu, že na vykreslování těch písem se použije nějaký systémový algoritmus. To znamená, je to stejně rychlý, jako kdyby se tam měli to systémové písmo. Čili hodně rychlý. Co musíte zvážit? Jestli máte licenci na použití toho písma na webu, jo? Nebo jestli není drahá, což už spousty písem je, samozřejmě třeba i toho kufónu. Některé písmolíny to zakazují. Já si teďka nedokážu vzpomenout například, ale tohle je potřeba si pohlídat. Já bych si troufnul tvrdit, že budou i písmolíny, které zakazují převod do obrázku, jakože automatický převod jejich písem do obrázku. To je potřeba si pohlídat. Takže v případě, že vám licence nedovoluje použít kufont, tak možná můžete sehnat někde nějaký webfont. Další věc je velikost těch souborů. Já teď nedokážu říct, jak je velký cifr nebo kufon, ale ty webfonty, někdy to naroste jako až překvapivě. Já se k tomu ještě vrátím. Pokud chcete třeba podporovat češtinu, tak najednou ten systém toho poskytovatele neumožňuje vyfiltrovat jenom český znaky, nebo jenom anglický a český znaky, ale pak už tam musí hodit všechno, co je v tom fontu a to už jsou pak poměrně rozsáhlý data, které cestují. Další věc, a to je největší riziko vlastně těch webfontů, není vždycky úplně jasný, jak se to písmo vykreslí. Ta kvalita těch fontů není vždycky stejná. Tím já se budu zabývat v druhé části té přednášky, jak to vlastně poznat a jak to funguje. No a další věc, kterou stojí za to zohlednit, je vliv těchto řešení na semantiku a nebo na optimalizaci pro vyhledávače. Přičemž si myslím, že cifr a kufon to nějak zásadně neovlivňují, když to ty obrázky vám to dost pokazí. To je můj názor a proto dělám tuhle tu přednášku. Už jsem se potkal s lidmi, kteří mi říkali, a já to všechno sázím v kufonu a já jim to neberu, ať si to klidně dělají, ale myslím si, že asi by se tak neujali ty webfonty, kdyby to nemělo nějaké svoje výhody. Takže já bych teďka se dostal k tomu, jak se ty webfonty používají. Udělal jsem si takový průzkum, ono samozřejmě je potřeba říct, že dobrá přednáška musí obsahovat diagram, graf, tabulku a animaci. Tak já už jsem dvě splnil, tak jenom kdyby vám nebylo jasno, jestli tahle přednáška byla dobrá nebo špatná. Každopádně tenhle ten graf jsem původně převzal od WebType, to je z roku 2010 a tenhle jsem si udělal pak sám z roku 2012 nebo z prosince. To může vypadat jinak pro různé stránky, to je snad jasný, takže je potřeba tohle vždycky zohlednit. Jestli vaše stránky náhodou nepotřebují nějaké speciální řešení. Čili ten graf, já nevím, jestli to mám popisovat, ale říkám vám, že je to úplně v pohodě používat webfonty, že tam není žádný riziko. A tady je ta tabulka. A
A ta říká to, že každý prohlížeč si podporuje, co se mu chce. Internet Explorer už od kdysi dávna podporuje Encapsulated OpenType, to je to EOT. A v podstatě WoW začal podporovat až od verze 9. Takže jestli my chceme nějak rozumně ty webfonty šířit a podporovat, tak my musíme tomu Internet Exploreru dávat ten EOT. A pak zbytek je nejjednodušší pravděpodobně ošetřit tím formátem TTF nebo OTF, čili TrueType nebo OpenType. No a pak případně, pokud by vás zajímalo nějaký starší verze Opery nebo Safari, nebo myslím si, že BlackBerry a podobné věci, tak těm je nutný naservírovat SVG font. Já myslím, že není nutný úplně to tady jako rozebírat, co je co. OpenType a TrueType jsou klasické tiskové formáty. Když to WoW je asi nejvíc prosazovaný webový formát a tady vidíte, že bychom ho skoro ani jako nepotřebovali, ale my ho potřebujeme, protože on je komprimovaný, na rozdíl od toho TrueTypeu a OpenTypeu. Takže ve chvíli, kdy můžete a pošlete ten WoW, tak dosáhnete daleko rychlejšího načtení té stránky. Takhle nějak vypadá obecně to pravidlo FontFace. Existují různé druhy zápisu. A v podstatě tím říkáte, načti mě tuhle, do téhle písmové rodiny, tenhle ten font, pod tuhle tu tučnost a pod tenhle ten styl. A nabídnete mu několik různých verzí toho písma. Já myslím, že není nutné to nějak rozebírat, protože grafičtí designéři se s tím nepotkají a webdesigneri si to najdou. Teda já, když říkám webdesigneri, tak myslím kodéři, nebo jak se to teď říká. Takže v podstatě máte v současné době 3 nebo 4 možnosti. Když chcete použít nějaký nesystémový písma na svém webu. Buď půjdete za nějakým poskytovatelem webfontu, což je nějaký nezávislý server, který zařizuje to, že vy se nemusíte o nic z toho, co jsem předtím řekl, starat, jenom vložíte někde nějaký kód do hlavičky své stránky a potom si to v CSS používáte, jak se vám zlíbí. A zároveň zařizuje taky to, že ty písmolíny se nemusí tolik bát o ty fonty. Jo, což ty písmolíny dneska už stejně nedělají, jakože by se báli, protože zjistili, že to jako ukrást jde i bez webfontu a tak. Další možnost je takzvaný self-hosting. To znamená, že vy si koupíte písmo od písmolíny s tím, že máte v licenci dovoleno ho používat na webu. Ideálně, pokud vám ta písmolína nebo ten písmař dodá ty webové formáty, případně i třeba kus toho kódu FontFace, jak je nejlíp načíst do té stránky. No a pak další takový jako hybrid je služba písmolíny, to znamená, že vy nejdete za tím poskytovatelem, ale jdete přímo za tou písmolínou a ona vám dá zase jenom nějaký kousek kódu, který dáte do hlavičky a vy si to taháte z webu té písmolíny. Tady by bylo dobré, kdybyste průběžně jako měli dotazy a já budu ty jednotlivé modely představovat a vysvětlovat, ale určitě na něco zapomenu. Takže kdyby se vám zdálo, že jsem na něco zapomněl, tak se zeptejte. Takovým nejznámějším, zvlášť teda jako zastáncem webfontu, je Typekit. A v podstatě to funguje tak, že Typekit má nasmlouvaný s písmolínama fonty, který nahrál do své velké knihovny, takže vy jako uživatelé máte obrovský výběr, i když teda neomezený, není tam všechno. A vy si ty fonty takhle vybíráte a přidáváte si je do nějakého kitu, což je skupina fontů, který použijete na jedné nebo více stránkách. Jo? A on vám, vypadá to asi takhle ten kit,
a tam si navolíte, který tučnosti od kterého písma by se tam měly dát. A zároveň je tam vidět ten language support, kdy buď přidáte všechny, nebo dáte nějaký default. Default je samozřejmě americká angličtina. A on vám dá takovýhle dva řádky kódu, který umístíte do té hlavičky toho webu. Trik je v tom, že TypeKit se trochu stará o to, jak kvalitní budou ty písma, nebo jak dobře budou vypadat na tom webu. Ale samozřejmě ono je to poměrně náročný, takže ne všechny ty písma jsou stejně dobrý. A teď jak vy to poznáte? Vy to nepoznáte. Ale naštěstí TypeKit má skvělou funkci, kdy ukazuje u těch písem i náhledy v různých prohlížečích. Takže vy si můžete projet takový jako nejrizikovější prohlížeče, kde to obvykle vypadá špatně. To já vám řeknu rovnou. XP, Internet Explorer 7 nebo Firefox. Nebo něco staršího. Takže se tam můžete dopředu podívat a říct si, no tak tohle já si na svém webu nechci. Nebo tohle je dobrý, to není taková hrůza. A zároveň TypeKit je poměrně dobrý v tom, že automatizuje tady různý ty triky, které je potřeba dělat na to, abyste ty webfonty zprovoznili na mobilních v mobilních telefonech, v prohlížečích a nebo v nějakých různých nových verzích. Jo? Teďka Firefox se pořád vydává, každý měsíc je nová verze a jako ta písmolína nemá šanci s tím držet krok, když to ten TypeKit vlastně i jo. A od toho tam taky jsou. A tak teda, jak to funguje finančně? Je tam nějaká verze zdarma, kdy máte přístup do omezené knihovny, nějak mírně omezený, jo, 25 000 page views. To znamená, že vaše stránka nemůže mít více jak 25 000 zobrazení měsíčně. Myslím si, že tady, jo, píšu to tam měsíčně. Jo. A potom, když si připlatíte, tak dostáváte víc page views a větší výběr s písem. A ty poplatky, co tady vidíte, jsou roční. Takže je to docela, řekl bych, výhodný ve srovnání s ostatníma modelama, který potom ukážu, protože vy si můžete zaplatit to předplatný a pokud se živíte webdesignem, tak ho budete platit a budete to používat, na kolika budete chtít stránkách. Což se úplně nelíbí písmolínám, ale ty s tím už nic nenadělají. Myslím si, že obrovská výhoda TypeKitu je právě ten business model, jo? Že vy platíte za přístup do knihovny, kde si můžete hrát, můžete si zkoušet, jo? Protože jakmile jednou zaplatíte, tak už je úplně jedno, jako který písma použijete. Čili nemusíte jít jako naslepo a říct, dobrý, tak já použiju tohle písmo, vy ho koupíte, aplikujete ho na ten web a zjistíte, že to je katastrofa. Tak proti tomu vás vlastně TypeKit dost dobře chrání. Další v podstatě poskytovatel je Google Web Fonts, velmi populární, protože zdarma. A nutno říct, že ne všechna písma, která na Google Web Fonts jsou špatná. Protože musíte si uvědomit, že tady máte určitý dodavatele fontů, jo, Fontshop, Linotype, a jim se samozřejmě nelíbí, když přijde nějaký Google a začne dávat písma zdarma. Takže oni začnou dělat ty různé rozbroje a fámy pro to, aby poškodili vlastně konkurenčního dodavatele. A sami se tváří jako nějaký fair trade. Samozřejmě MyFonts jsou, což je dneska Linotype, jsou plný špatných písem a nikomu to nějak nevadí. Jo, prostě musíte si najít dobrý. Tohle je dobrý. Autorka sedí tamhle vzadu v rohu. Velmi dobrá věc na Google Web Fonts je to, tady vpravo na rohu je Download Your Connection. A mně se zdá, že to málo lidí ví. Vy si prostě ty fonty můžete stáhnout zdarma a použít je v tom designu. To znamená,
vy si omezení TypeKitu. Vy si na TypeKitu najdete písmo, který nemáte nainstalovaný ve Photoshopu nebo prostě na vašem počítači. To znamená, vy si nemůžete vytvořit nějaký předběžný design. Jo? Teď různé firmy to řeší různýma pluginama do toho Photoshopu, kde můžete používat písma, který nemáte nainstalovaný. Nicméně, co když použijete jinou aplikaci, že jo, než Photoshop. Když to Google tím, že to je zdarma a dává ty písma prostě otevřeně vlastně i se zdrojovým kódem, vy si to písmo můžete stáhnout, nainstalovat, vytvořit design, ukázat zákazníkovi, potom ho použít na webu. To je podle mě obrovská výhoda, kterou ještě ostatní nedokázali pořádně srovnat. Zase dostanete nějaký kousek kódu, který umístíte do hlavičky webu a od té chvíle to můžete používat v kaskádových stylech. A dobrá věc u Google je taky to. Já teďka mluvím za vás uživatele, mě to samozřejmě úplně není milý, co dělají, ale je dobrá věc je to, že vydávají písma pod takzvanou Open Font License. A s těma písmama je možný dělat lecos, hodně. Jo, ta licence je, jak už název říká, velmi otevřená. Další službou je WebType, což je vlastně server písmolíny, americké písmolíny Font Bureau, která řekl bych, že je velkým průkopníkem fontů pro nízká rozlišení. Takže oni se snaží profilovat jako písmolína, která ví, co dělá a ví, že jako ty jejich písma jsou fakt dobrý na tom webu, zvlášť pro malé velikosti. Původně tam měli jenom svoje, ale postupně to rozšiřujou, ale myslím si, že víceméně se snaží držet tu kvalitní nabídku a podle toho i kvalitní cenu. Ty fonty se kupují po jednom a platí se roční předplatný, který je omezený nějakým počtem zobrazení stránek. Jo? Takže když se podíváte, tak vy tady za jeden font, který si hostujete u sebe na nějakém blogu, zaplatíte $40 ročně. To je tolik, kolik zaplatíte na TypeKitu za skoro na TypeKitu za celou knihovnu, ze které si můžete vybrat, co chcete. Třeba i dva fonty nebo 150 fontů. Dalším poskytovatelem, který mě osobně je velmi sympatický, je Fontek. A je mi sympatický proto, že tam koncovou cenu určuje písmolína. Oni si k tomu připočítají nějaký svůj určitý poplatek, ale ta cena, která se platí zase stejně jako WebType za nějaký počet stránek za rok, a tu určuje písmolína. Pohybuje se to... Já to tady někde mám. Pohybuje se to od 7,50 nebo od 2,50, 7,50 až třeba do $30. A vlastně díky tomu můžou ty písmolíny nastavit ty ceny nějak jako rozumně. Na TypeKitu je kvalitní písmo, vhodný pro web, stejně hodnotný jako nějaký skrček, který je vhodný ledatak pro titulky na tom webu. Jo, když to tady můžete vlastně cenově jako písmolína odlišit, no dobrý, tak na tomhle jsme si dali záležet, tohle je jako kvalitní věc na ten fond, na ten web, když to tohle to tam dáváme jenom tak, aby se neřeklo, tak můžete to odlišit. A dobrá věc, umožňuje vlastně všechny fonty z té knihovny použít zdarma, vyzkoušet zdarma. Má to svoje určité omezení. Funguje to tak, že zase... Ťuknete si na tlačítko Add to Website, tam si založíte svou stránku, definujete, pod jakýma doménama ta stránka je a nějak k tomu připojíte ty písma. A FontDeck vám připraví ten kód, ten nahoře je ten, co jde do té hlavičky a dole vám připraví ukázku, jak byste to měli použít v kaskádových stylech. Ono obvykle ty kaskádové styly nemusí být tak složitý, ale Fontek tam dělá různé jako bezpečnostní opatření, aby to nikdo nekradl.
A vlastně všechny tyhle ty modely automaticky řeší dodání těch různých formátů pro různý prohlížeče. Takže vy se o to vůbec nemusíte starat, o to psaní vlastně toho pravidla font face. Vy tam jenom vložíte ten kód do té hlavičky a už to používáte tak jak vám řeknou. U self-hostingu se o to starat musíte. Nicméně myslím si, že většina těch, co vám dodávají fonty na self-hosting, je schopná vám dodat i kus kódu, který vám ty fonty načte, takže domnívám se, že to je poměrně jednoduchý. Asi může nastat obtíž, pokud řešíte nějaký mobilní prohlížeče nebo něco takového. My například ten self-hosting u Rosetty děláme tak, že ho nabízíme až větším zákazníkům, což je asi nejrozumnější, protože zároveň to riziko, že by to někdo ukradl a použil na něco většího za nějakou nízkou cenu, je nižší a stejně ti menší zákazníci se zdá, že spíš jdou a použijí Typekit nebo Fontdeck nebo něco takového. Například Tomáš Brousil používá self-hosting. Spočívá to, teď samozřejmě každá písmolina to může dělat jinak, my to děláme, řešíme ročním poplatkem, protože ti klienti, kterým jsme to zatím dávali, byli poměrně velcí, ale Tomáš to řeší tak, že ten poplatek je konečný, že vy dostanete licenci, která je, myslím, omezená asi, bude nějakým počtem zobrazení stránek, to jsem se vlastně ani nedíval, ale vy zaplatíte a ten fond od té doby můžete na svých stránkách používat. Už nemusíte řešit, jo, já jsem letos nezaplatil, proto se mě to celý rozsypalo. Prostě to jede. No a pak jsou další písmoliny, které vám dovolí to použít jako webfonty, ale vůbec se s tím jako nelámou hlavu. A s tím, že by vám něco připravovali nebo optimalizovali pro web. Takže co vy pak můžete udělat, když vyloženě toužíte potom to písmo použít, tak můžete jít na stránky FontSquirrel a nahrát ty fonty do tady toho generátoru. Mimochodem je to taky dobrý třeba na testování. Jo? A pokud to písmo máte jako tiskový, chcete to vyzkoušet, ale v podstatě vás teďka navádím k porušování licence. A můžete si tam nastavit spoustu různých věcí, kterým asi nebudete rozumět. A se omlouvám, že vás tady tak podceňuju, ale jsou to poměrně jako písmařské věci. A tohle ta věc vám vytvoří ty 3 až 4 formáty, o kterých si řeknete. Vytvoří vám to pravidlo font face, takže vy to můžete použít na tom svém webu. Nicméně pokud to písmo, i když k němu máte licenci a pokud vyloženě o tom písmu nevíte, ano, tohle jako zvládne ten generátor a je to hintovaný, tak bych takový písmo nepoužíval pro text. Jo? Já se k tomu dostanu později. Takhle jako uměle narychlo vytvořený webfonty pravděpodobně budou lepší jenom pro titulky nebo nějaké větší velikosti, třeba o 20 pixelů, víš. No a pak je další možnost, je služba písmolíny, která funguje, většinou je to něco jako font deck vlastně, akorát na stránkách té písmolíny. To znamená, že máte menší výběr, ale to, takže jedním takovým známým zástupcem je písmolína Typotek, dalším je Just Another Foundry. Ty písma dělá tým Ahrens, který je vyhlášený právě no jednak přednášením, ale také vytvářením kvalitních webfontů. Přednášením o webfontech jsem chtěl říct. A o těch technologiích, takže je to člověk, který tomu rozumí. Takže je dost pravděpodobný, že ty fonty budou hodně dobrý. A teď tady dělám reklamu konkurenci. Já jsem si přednedávnem udělal takový dotazník na Twitteru. A já jsem jako tak vypustil dotazník. A lidi mě na to začali odpovídat ohledně webfontů, protože my jako písmolína prakticky nemáme představu, jak by si ty lidi přáli, nebo jak by vy lidi jste si přáli to používat. A takže já jsem si udělal takový jako velmi jednoduchý dotazník. No a jako moc lidí mě na to neodpovědělo, ale tak
Pak mě si toho všiml jako Smashing Magazine, neříkám, že bych tomu nepomohl. A najednou mě na to odpovědělo asi 294 lidí, což si myslím, že už je docela dobrá skupina. A na co já jsem se teda ptal? Takže otázka číslo jedna, s čím máte zkušenost? A je teda zajímavý, že hrozně moc lidí má zkušenost se self-hostingem zakoupeným od Pismolien. A já teda nejsem si úplně jistý, jestli mají i zkušenost se čtením licencí. Teď jsem zlej, ale je to vlastně zvláštní. Jo, a všimněte si, jak málo lidí se jako má zkušenost se službou Pismolieny a jak hodně lidí používá právě ten Qfon a Cifr. Poskytovatel webfontů, to je něco jako Typekit, Google Webfonts a tak, jo. No a kdyby si měli vybrat, jaký dva systémy použijou na webfonty, to znamená, vynechal jsem Qfon, Cifr, no, čili na použití písma na webu, a tak by to vypadalo asi takhle. Takže jo, a já jsem se ptal ještě na WebInk, což je od firmy Extensis, a kterým se daří mít poměrně rozsáhlou knihovnu, ale jako z toho dotazníku vyplývá, že nikdo nepoužívá. Nebo nikdo z těch 294 lidí. My tam písma mít budeme, ale nevím, jestli teda na tom něco vyděláme. Jo, a tady je ještě zajímavost, dokud to nerotvítl ten Smashing, tak Google Web Fonts nebyly vůbec na předním místě, jo? Byly někde na třetím. A pak se to retweetlo, dostalo se to jako z toho mýho okruhu, těch lidí, co jako znají Pismolieny, jsou zvyklí za písma platit, tak se to dostalo do reálné situace a najednou se ukázalo, že ty Google webfonty lidi používají docela dost. No a teď ty motivace, to zajímá především mě. A jo, já jsem se ještě ptal, co si zatím přečtete, já jsem se ptal ještě na cenu a všem to přišlo úplně v pohodě. Jo, asi jenom 33 lidí řeklo, že to je drahý jak čert, ale jinak to. Taky bych tady chtěl zmínit, že, a nevím, jestli bych to měl říkat, že dokud to bylo v tom mimokruhu, než se to retweetlo tím Smashingem, tak jako dost velká skupina lidí zaškrtávala Semlíny jako důvod pro použití nějakého poskytovatele webfontu. Ale zajímavé jsou komentáře, kterých já jsem si všiml až pár dnů zpátky, kdy vlastně říkají ty lidi, proč nepoužívají self-hosting v tomhle případě. Já to stručně přeložím. Že toho prostě moc, co by museli vědět, aby to, že jo, jak se ty prohlížeče neustále vyvíjí a objevují se nové problémy, takže je toho moc. A vlastně díky tomu použití toho nějakého poskytovatele těch webfontů, tak oni se o to nemusí starat. A vlastně odfiltrují určitou technickou znalost. Na druhou stranu, Anonym 2 říká, že self-hosting je nejlepší. A proč? Jo, protože některý ty poskytovatele dost zpomalovali načítání stránek. Jo, protože vlastně ty fonty se načítají z nějaké jiné stránky tomu uživateli. Takže on si zadá adresu, já nevím, Unie grafického designu a teď obsah se načte z Unie a kdyby Unie používala Typekit, tak fonty se načtou z Typekitu. Většinou je to poměrně rychlý, ale jsou situace, kdy to až tak rychlý není. Co bych ještě, on mě tam nějak něco dělá. Zpomaluje a není, že jo, není stoprocentně dostupný. Čili vaše stránka může být dostupná a najednou Typekit spadne, ne že by padal kdo ví jak často. To jsem zapomněl říct, většina těch poskytovatelů služeb má ty své stránky na nějakým, jak se tomu říká česky, distributed network, content distributed network. A v podstatě na dostatečně silným systému, na dostatečně silné infrastruktuře, a takže k nějakým výpadkům a zpomalením příliš nedochází, ale dojít může. Když máte self-hosted fonty přímo u sebe na serveru, tak
Ty fonty jsou dostupné, když je váš server dostupný, když je váš obsah dostupný. Takže tam není jako nějaká disproporce. Takže když váš server není dostupný, tak nejsou ani fonty, ale to vás vlastně v tu chvíli už moc nezajímá, protože tak. A tady je taková zajímavá poznámka. V dnešní době, kdy jsou ty písmové rodiny poměrně rozsáhlé, třeba mají až 9 tučností, nebo třeba i víc, tak je potřeba přiznat tomu k TypeKitu, že se rozhodl o krok správným směrem a použití těch tučností zjednodušil. A já to potom zkusím ukázat až při nějaké praktické ukázce na závěr. Když to třeba FontDeck to řeší hrozně zvláštním způsobem, kdy vy načítáte ty fonty jako do těch tučností jednotlivě. Já to pak ukážu. No a teď samozřejmě webfonty, je to snadné to použít, je to rychlý, snadno se to vykresluje, má to určitý své rizika, nějaký technologický, ale největší riziko je to, že nepoznáte špatný webfont, nadizajnujete s ním stránku a pak vaši návštěvníci na tu stránku půjdou z nějakého prohlížeče, o který jste se nestarali, a ten font se tam bude renderovat strašně. Jo, takže zbytek přednášky, ne, já asi další čtvrtinu přednášky budu mluvit o problémech rasterizace, čili vykreslování písem. O co jde? Ta písma máte ve vektorech. Teď se zobrazí na velmi nízkém rozlišení. A čím menší to písmo na tom nízkém rozlišení je, tím méně pixelů má k dispozici. A tím větší riziko je, že se to pokazí, že to bude vypadat strašně. Já bych řekl, že někde, záleží na písmu, ale někde nad 20-30 pixelů většina písem nemá problém. Problém je především v té textové velikosti. Čili vykreslení je ovlivněný typem obrazovky, jestli je to LCDčko nebo CRT, to už dneska asi nikdo ani moc neřeší, ale asi by měl. Jaký se použije rasterizer, to znamená knihovna, která se stará o to, že se ty vektory převedou na ty pixely. A jaký se použije písmo a jak je to písmo takzvaně hintovaný. K tomu já se vrátím později. Já tady mám ukázky. Takhle vypadá takzvaná černobílá rasterizace. To znamená, pro vykreslení těch křivek se používají akorát černý a bílý pixely. A tohle je písmo Verdana, o kterém bychom mohli říct, že je poměrně kvalitní písmo pro obrazovku. A takhle vypadá v černobílé rasterizaci. Takže tam jako není moc šancí, aby to vypadalo dobře. Jo. Tohle je grayscaling, neboli šedý anti-aliasing. To znamená, že se použije škála šedé k tomu, aby se vytvořil dojem nějakých hladkých kontur. No a s příchodem LCD displejů si inženýři uvědomili, že vlastně každý ten displej na tom LCD je složený ze 3 takzvaných subpixelů. Jo, tam je vždycky červená, modrá, zelená vedle sebe, červená, modrá, zelená. To jsem se snažil, tohle je fotka, takže když si vezmete doma mikroskop, připlácnete ho na monitor, tak to uvidíte. A je to docela jako zábava. Tohle to studovat. A pak je zábava sledovat, co se děje, když je to písmo barevný, jo? Jak se to chová, protože to je zase celkem dobrá výzva. Já tady mluvím jenom o černým písmu na bílém pozadí. A vím, že myslím, že Safari mělo nebo možná ještě stále má nějaký problém s vykreslováním barevného textu. Ale tím vás nebudu zatěžovat. No a ti inženýři si řekli, no, takže když tam máme 3 subpixely a ty jsou většinou v horizontální poloze, tak my tam máme vlastně 3x větší rozlišení, jakoby. Takže my můžeme zapínat a vypínat ty pixely podle barvy. Takže co oni udělali je to, že vzali ty křivky těch písmařů a nepřevedli je na černobílej obraz, ale na barevnej. Jo, takže
tohle to je něco, co jde na tu obrazovku a vykreslí se tam. A vypadá to ještě o něco líp, než to šedý písmo, co jsem ukazoval předtím. A teď já teda vidím tady pár zoufalých tváří. Já jako mám to ještě nějak vysvětlit jednou. Já si jsem tam udělal nějaký koncepční skok. K té rasterizaci určitě, ale tohle je koncept, který se používá na obou. Jo, na Windows se to jmenuje ClearType a na Macu je to součástí nějaké knihovny Quartz, něco, ale obojí je v subpixelový anti-aliasing. To je zajímavé právě, že ten Apple o tom daleko méně mluví než ten Microsoft. Já nevím, jestli to ten Microsoft vymyslel, nevím přesně, kdo je jako to. Nicméně Microsoft uvedl ten ClearType ve Windows XP, ale tam byl vypnutý. A tohle je dneska jeden z největších problémů webfontu. Jo? Já se k tomu potom dostanu. A ve Windows Vista uvedli celou sadu písem, ty, co začínají C, aby se to snadno jako ClearType C, Corbel, Cambria, Kandara, Consolas a ještě něco, Constantia. A možná ještě nějaký, který jsem zapomněl. A tyhle ty písma jsou právě optimalizované pro ten ClearType, pro ten subpixelový anti-aliasing. No tak já půjdu dál, jakože to. Takže co je hinting? Druhá specialita. Já bych vám to ukázal takhle. Hinting dělá to, že vezme křivku písma a ještě předtím, než se ta křivka převede na ten raster, tak tu křivku upraví. Třeba udělá tohleto. Jo, vidíte tady tu černou křivku a pak je tam ještě taková šedá a to je ta post-hinting křivka, kterou ten hinting upravil. A co je teďka hinting? Hinting je takový ten samfůrek, to jsou různý malý nápovědy, který říkají, tohleto by mělo být takhle široký, tohleto posuň při takovémhle rozlišení dolů. A to vás nemusí jako zajímat. Jo? A jde o to, že čím je ten hinting lepší, tím líp to písmo vypadá v nižších rozlišeních. A taky hinting pro ClearType nebo pro ten subpixelový anti-aliasing je mnohem lacinější. Takže s nás dostanete dobrý písmo, který dobře vypadá na ClearType, než písmo, který vypadá dobře na černobílým zobrazení. Jo, nebo na zobrazením při použití šedé. A to je důležitý, to škála šedé, to je peklo. K tomu se vrátím. No a teď ještě jsou dva druhy hintingu. Postscriptový a nebo TrueType. Postscriptový je jednoduchý, vypadá to ve FontLabu, to vypadá nějak takhle. Mimochodem tam je jedna chyba, ale to si nevšímejte. A já teď vysvětlím, co to dělá. Tohle je docela dobrý. Abyste jako věděli trochu ty motivace, tak se to hodí vědět. Jak vlastně poznáte dobrý písmo? Že jo? Co je jako, proč je to písmo, tohle je hezký a tohle je škaredý? Tak v čem je ten trik? Především ten trik je v té konzistenci. Čili, aby vám nevycházely různé tahy, které mají vypadat stejně silný, aby vám najednou v tom nízkém rozlišení nevycházely různě silný. Jo? Takže tady Zanzibar. Jo. Ty vertikální tahy všechny v nízkém rozlišení mají být všechny stejně silný. Tam se vykašleme na nějaký optický kompenzace, se kterými si hrajeme v tisku, prostě v tom nízkém rozlišení všechno jeden pixel. Jo. A teďka ale ono písmaři dělají někdy to, že to Bčko, protože to je oblej tah, tak on musí být silnější z nějakých optických důvodů a tak dál. No a tenhle ten širší tah by se snadno mohl v tom nízkém rozlišení rozhodnout, že teda on se nakreslí na 2 pixely, protože on má být širší. Ale on má být širší jenom malinko, ne o polovinu než ty ostatní. Takže ten postscriptový hinting obsahuje něco, čemu se říká česky dříky, ale jinak stems, anglicky v tom hintingu. A to dělá to, že ten písmař může navolit nějakou hodnotu a to potom většinou se to dělá autohintingem, to vám řeknu rovnou, udělá se to automaticky. A
tyhle ty všechny věci, které mají být stejné a mají se chovat stejně, tak namapuje na stejnou hodnotu. To znamená, když se to pak zakrouhlí třeba to Ačko, tam ta vertikála na pixel, tak on ten rasterizér už z toho intangu bude vědět, když dojde k Bčku, a tady ono Bčko by chtělo být širší, ale nebude, protože tady je ten stem, který říká, že to má být všechno stejně široký. A potom vám z toho vyjde, vlastně vznikne pěkný rytmus, který se dobře čte. Jo, neposkakuje to tam, tohle je širší, tohle je užší a tak dále. To se týká mimochodem i mezi písmených mezer, ale to, je to jasný zhruba. Prostě řeknete, co má být stejný, když se to zmenší. A když se to pak zmenší, tak to musí být všechno konzistentně. A to stejný platí i pro horizontály. A druhá věc, ten postscriptový hinting je velmi jednoduchý, snadno se dělá a snadno se automatizuje. Druhá věc jsou takzvaný alignment zones, protože písmaři v tiskových písmech dělají takzvaný, jak se tomu říká, přetahy nebo přesahy, anebo overshoot se tomu říká anglicky, to je to, že nakreslíte to Ačko trošku vejš, aby ono nevypadalo menší než to Zetko. Takže zase by se mohlo stát, že to Ačko se zaokrouhlí nahoru, že tam uskočí jeden ten pixel, já vám to pak ukážu, když to někdo udělá špatně, nebudeme jmenovat písmolína typodermik, tak to Ačko uskočí o jeden pixel a v tom malém rozlišení je to hrozně vidět. Jo? Takže vám písmenka skáčou takhle, to taky nechcete. Takže se vytváří nějaká alignment zone, která říká, když je nějaká křivka nebo nějaký bod na křivce v tomhletom prostoru, tak to zaokrouhlí dolů nebo nahoru. Takže to spodní jde nahoru, ta horní jde dolů. Takže se udržou účaří pěkně v lajně i na nízkém rozlišení. To je postscriptový hinting. A jak sami můžete vidět, jako jsou to dva jednoduché nástroje, takže ta síla, ten rasterizér má výrazně větší sílu ovlivnit ten výsledný obraz. A TrueType hinting, který vypadá nějak takhle, už tam vidíte různý ty camfourky a to, někdy to je i trošku i programování, já tomu vůbec nerozumím, takže to nebudu vysvětlovat, je výrazně silnější než ten postscriptový. A právě, že tenhle ten TrueType hinting je potřeba proto, aby vám písma vypadaly dobře na rasterizérech, které používají Windows. Takže to je to, co byste měli hledat. Nicméně samozřejmě jde převést ten postscriptový na TrueType, ale není to úplně ještě ono. Jo? Já si takhle nějak. Je to jednoduchý. Já jsem do toho nikdy nepronikl, moje písma hintovali jiní. A musí se to dělat ručně, nejde to jako nějak automatizovat, že by se kliklo na tlačítko a udělej to za mě. Nebo do určité míry ano, ale pokud to chcete dobře, tak se to musí dělat ručně. Jaký máme čas? Já jsem neslyšel žádnou otázku, takže ještě asi dost. Jo, vlastně otázka byla 8. Sakra. Tady dotaz, mluvte prosím na mikrofon, jinak pak tam je ticho v tom záznamu. A ty fonty pro web, ty jsou TrueType nebo postscriptový? A většinou se to dělá tak, že se to převede do TrueType. Ale jde o to, jak se dělal ten hinting. Jo? Jestli se dělal jako postscriptový, jenom takový základní, a šlichačka, jo, aby tam něco bylo, a pak se to převede na ten TrueType, tak je to, poměrně dobře to vypadá, ale na ten text to stejně není úplně ono. Jo? Takže pak třeba se to převede a pak se to vylepšuje ještě ručně. No a teď to začne být zábavný. Teď výslednou podobu v tom prohlížeči ovlivňuje to, jestli jste na Windows nebo na Macu, jaký máte prohlížeč, jakou máte obrazovku, jaký rasterizér ten prohlížeč používá, jaký typ fontu na to jako hodíte, jo? Jestli to je v povaze TrueType nebo OpenType, TrueType nebo PostScript, jaký hinting tam byl použitý, nebo případně, co s tím udělal ten poskytovatel web fontu. No, tohle je nějaký diagram z roku 2010 a vlastně pointa tohohle složitého diagramu je, že to je hodně jednoduchý. Ve výsledku jsou 4 základní schémata. Buď jste na Macu,
nebo jste na Windows a máte tři různé scénáře. Od nejhoršího po nejlepší. Jo? Windows bez ClearType, to znamená bez toho subpixelového anti-aliasingu, to znamená použijou ten anti-aliasing ve škále šedé, pro který se těžko hintuje a málo kdo to dělá. Takže to je to nejhorší místo, na který byste se měli dívat. Naštěstí těchto situací ubývá. Jo? Čili Windows XP s nějakým starým prohlížečem. A já mám dokonce pocit, že na Windows XP, pokud jste nainstalovali nějaký Service Pack, který si myslím, že lidi celkem instalují, tak on tam zapne ten ClearType. Ale problém je, že my to nevíme. Nebo museli bychom se zeptat Microsoftu a Microsoft by musel nějakým způsobem udělat nějakou statistiku. Ale na to není jako žádný nástroj, jo? Že by jste se JavaScriptem zeptali, a na tomhle počítači používají oni grayscaling anebo ClearType. Pak by to bylo skvělé, protože byste vypli web fonty pro starší prohlížeče nebo pro starší rasterizaci a neřešili byste to. Já jsem si udělal takový vzorník, mně se nepodařilo to změnit na UGD, ale tak snad vám to nebude vadit. Takhle to vypadá na Macu. O Macu vám řeknu toto. Mac zahodí všechny hinty, co v písmu jsou, a vykreslí si to, jak se mu chce. A vykreslí to dost slušně, na to, že tam žádné hinty nejsou. Je to vlastně filozofický rozdíl. Windows se rozhodli, že dají písmařům nástroj, jak vylepšovat čitelnost na obrazovce, i s tím, že tenhle ten nástroj bude poměrně složitý používat, a nikdo ho teda nepoužíval, dokud nebyly potřeba webfonty. A na Macu Apple se rozhodl, že tohle po písmařích nemůže chtít a že víc než jako dobrá čitelnost v nízkém rozlišení ho zajímá ta věrnost zobrazení toho písma. A to je prostě bod zlomu. Každý to dělá jinak. Apple už před já nevím kolika lety, mimochodem Apple vymyslel technologii TrueType, jestli se nepletu, a která právě poskytuje tu silnou kontrolu, ale dneska to už nedělá, tak Apple už před spoustou let myslel na to, že stejně přijdou obrazovky s vysokým rozlišením, kde tenhle ten problém už nebude. Jenže problém je, že ty obrazovky s vysokým rozlišením nepřišly tak rychle, jak si Apple myslel. Takže tam to vypadá dobře, já se pak ještě vrátím trošku tučněji, než bychom chtěli. No a takhle vypadá třeba TISA, je poměrně slušně hintovaný webfont. A takhle vypadá na Windows bez ClearType, to znamená ten grayscaling. A vypadá slušně. Jo? A takhle vypadá s tím GDI ClearType, je taková starší verze ClearType, představte si to třeba tak. A tam vypadá o něco líp. Je, jo, že tam už nejsou takový ty kostřičky, už to má trošku jako masíčka na sobě. A problém je, že když vezmete Windows bez ClearType a Windows ClearType a hodíte jim písmo Super Clarendon od Typodermiku, a já bych tady zmínil, měli jsme diagram, měli jsme graf, měli jsme tabulku a teď přijde animace. A tak vám začnou písmenka skákat. Jo, a to je špatně. Tohle to vidíte sami, že tohle byste uživatelům jako dělat neměli. A ono to nenastane, pokud to písmenko bude větší. Jo, pokud bude prostě nějakých těch 30 pixelů, tak už se to tam ztratí. Ale tím, že to je, já to nebudu počítat, třeba 10 pixelů na výšku nebo 12, tak tam tohle to skákání nastane. Ale není to právě problém, pokud to písmo je aspoň trochu slušně hintované. No a úplně z mýho pohledu nejlepší Windowsovská rasterizace je z DirectWrite, což je na nejnovějších Windowsech. Teď myslím, že to je od Windows 7, ať nekecám, a dál. A teď záleží samozřejmě na tom prohlížeči, jestli on se rozhodne, že to bude používat a jakou verzi a tak. Ale už to má i tu věrnost,
tu podobnost tomu písmu. Když se podíváte úplně doleva, tak je to dost málo, vy nevíte, jak vypadá Tisa normálně, ale je to dost málo tý Tise podobný, když toto vpravo už je podobný daleko víc. No, minimálně v té tmavosti. No ovšem, tady je takový, jo. Takže je dobrý pamatovat na to, že ty písma by měly být hintovaný. A většinou to distributoři nazývají něčím, čemu říkají manuální hinting nebo hand-hinted type. A to znamená to, že tam někdo šel a udělal tam ty true typeové instrukce a ještě to zobrazení vylepšil. Takže to je něco, co byste jako tak měli hledat, pokud chcete písmo použít pro text. A další problém je rozdíl v tmavosti. Mac to vyrastruje takhle, což už je podle mě takový semi-bold nebo bold, a to stejné písmo, nutno říct, vyrastrují Windowsy takhle anorekticky. Dá se to řešit tak, a teď jako na WebExpu mě na to pak někteří za to nenáviděli, že tohle to říkám, že vypnete ten subpixelový antialias. A teď jako ono se nestane nic hroznýho, jo? A já neříkám, že ten Mac to dělá špatně, ale jde o to, jestli chcete, aby ta stránka vypadala stejně na různých prohlížečích. Takže to uprostřed je s tím vypnutým a to už je podstatně podobnější těm Windowsům. Takže pokud to přepnete na klasický antialias, nevypadá to zlé, trošku tam trpí diakritika a vypadá to podobnější těm Windowsům. Jo, zase záleží písmo od písma. Některý lidi to řeší tak, že na Mac prostě posílají light a na Windowsy posílají regular, aby jim to vyšlo nakonec stejně. Ale to zase není tak jako úplně jednoduchý. To, mám to zrychlit? Jako já tady můžu povídat dlouho. Já se napiju, jestli to rozmyslet. Takže, když si navolíte takovou malinkou rodinku písem, regular, light pro ten Mac, kurzivy k tomu a nějaký ty boldy, máte najednou 6 fontů. To nebude mít 150 kilo, 6 fontů to bude mít tak 600 kilobajtů. Já nevím, záleží, co to je za stránku, jo. A samozřejmě ty věci, ty fonty se cacheujou, jak už jsou jednou nahraný u toho uživatele, tak to běží celkem rychle, jo? Ten si toho ani nevšimne. Ale je to poměrně zátěž, takže je potřeba si rozmyslet, který fonty použijete a nepřehánět to s různýma druhama a tak dál, protože jinak taháte obrovský data. Já myslím, že 600 kilo je dneska ještě pořád obrovské množství, ne? Jako, tak dobrý, tak mega. A teď jak se to řeší? Dobrá pomoc je ten WAV formát, který to zkomprimuje, takže jde třeba polovička, ne-li míň, použít míň písem, anebo subsetting. To znamená, že z toho fontu se ukousnou ty fonty, ty písmenka, které nepotřebujete. Když ten font obsahuje latinku, cyrilici, řečtinu, vy cyrilici a řečtinu tahat nemusíte a ten font provider nebo ten poskytovatel těch web fontů se o tohleto postará. Problém je, že TypeKit to moc neumí, jo? Ale on vám umí říct, máte toho hodně, nechcete se trošku krotit. A možná, že tam je i nějaké omezení, jako třeba uberte stylu, nebo tamhle je language support a tam to můžete jako vyfiltrovat. Ale no, na český zákazníky jako moc nemyslí, protože ten default, jak jsem říkal, češtinu neobsahuje. V tomhle je prý velmi dobrý Web Ink, který umí to udělat tak, že vy přímo v té hlavičce vy nemusíte vůbec použít jejich nějaké rozhraní na nastavení toho kitu, ale přímo v jejich hlavičce, kde voláte jako načti mě tyhle ty fonty, tak tam uděláte nějaký, já nevím co, co to je, ampersand, něco a dej mě znaky jenom pro němčinu. A on to automaticky zaběhu je schopen se oříznout v řádu milisekund ten font a poslat ho tomu uživateli. Což může být ušetření třeba tady na to není vidět, ale může to být třeba polovina dat.
No a pak samozřejmě webové prohlížeče neumí podporovat všechny OpenType funkce, které my bychom si přáli. Nebo já bych si je přál minimálně. Kerning, ligatury, kapitálky, přepínání číslic. Jo? Čili ze skákavých na titulkový. Nebo jak se jim říká, verzálkový. Kerning jde zapnout, ale jo, tohle to myslím. Samozřejmě ty věci musí být v tom fontu a ne v každém fontu jsou. Třeba když vezmete Scholar z Typekitu, tak tam fikaně ty ligatury nejsou, anebo nejsou v nějaký ty základní verzi, to já už nevím. Když ho vezmete z Fondeku, kde je mimochodem dražší, ale to jsem nedělal já, jinou bych to ne... tak tam ty ligatury jsou. Protože Typekit, jestli si to jako dokážete srovnat, tak tam musí někde šetřit, že jo? A je jasný, kde šetří. Na vás ne, vás nechá zaplatit co to, ale samozřejmě ta cena, za kterou to kupuje od těch písmolien, je dost nízká. Takže pokud chcete zapnout ligatury, a nebo ten kerning, já přesně nevím, jak... Možná, že ten kerning už by ty prohlížeče i mohly mít zapnutý většinou, tak se zapíná pravidlo Text Rendering Optimized Legibility a tím na Safari a pak jsou ještě nějaké další věci, kterýma to můžete zapnout ve Firefoxu a tak dál. A tím je zapnete, akorát se tím zpomalí to vykreslování, protože se zase použije nějaký jiný systém, nějaká jiná knihovna, která musí zohlednit všechny, vypočítat, kde použít ty ligatury, jak to všechno vyrastrovat a tak dále. Kapitálky zatím příliš nefungují. Ty by taky měly jít prostě zapnout v CSS, by mělo být automaticky prostě zabudovaná podpora OpenType a teda v těch prohlížečích, ale není. Prostě každý si to dělá, jak chce. Zatím to vypadá, že spousta prohlížečů vytvoří nějaký falešný kapitálky. A pokud byste chtěli použít jako kapitálky od písmaře, tak ten musí připravit samostatný font, který na místě minusek a případně i verzálek obsahuje ty kapitálky. A udělá se takzvaný ten font stack, jak se tomu říká, a tamhle to je to řešení na vrchu a to je ten Scholar Web SC, je ten kapitálkový font a ten se předřadí před ten normální font. To znamená, že všechny malé písmena se změní na kapitálky. No a ještě se tam udělá text transform a to převede všechny písmena na minusky. Takže ve výsledku se převede všechno na minusky a minusky na kapitálky. A všechno to máte pěkně all to small caps, jak v InDesignu. A konečně se mi podařilo někoho vyhnat. A vlastně podobný systém jsou ty lining figures, čili ty titulkové číslice. No a další věc je kvalitní diakritika, která přežije tu rastrizaci, čili dobře hintovaná diakritika. No a já se o tom nebudu rozvádět, ale já bych si tady zmínil svoje, tak kvalitní nelatinková písma. Protože systémová, třeba arabská písma na Windows jsou dost tristní. Takže ty Arabové bohužel musí na svých stránkách používat ošklivý arabský písma. A kdybychom jim dali pěkný webfont, jakože my jim ho dáváme, ale oni si ho zatím nekupují, tak by mohli vlastně na těch stránkách mít typografii lepší, než jakou jim nabízí ten systém. Tak já už to uzavřu. Doporučení číslo 1. Dívejte se na písma ve velikosti, v jaké budete používat. Nemá smysl se dívat na něco takového. Tomu se říká v typografické hantýrce typo porno. Jo, vy se do toho jako zamilujete, je to krásný a pak se to zmenší. Vidíte to v reálu a je to smutný. Další věc. Kontrolujte písma v různých prohlížečích. Tohle je něco, co je úplně automatický u webdesignérů a kodérů a všech těchto web něco. Ale
ještě nejsou zvyklí na to, aby se tam dívali taky, jestli to písmo se dá vůbec číst. Jo? Ono se hlídá, aby to logo bylo stejně velký, aby se to nerozilo, ale aby ten text prostě vypadal dobře. A pokud vybíráte písmo pro text, vybírejte takový, který podporuje minimálně ClearType rasterizaci, čili subpixelový rendering na Windows, a nebo pokud jste jako nároční, tak grayscaling, čili anti-aliasing ve škále šedé. No a pokud narazíte na nějaký problém, jo, tak to, tady máte ještě různý způsoby, jak to testovat. Jsou nástroje, které vám vytvoří screenshoty automaticky vašeho webu v různých prohlížečích. Jo, jak jsem říkal, ten Typekit tohle to dělá pro ty písma, nějaký jednoduchý vzorníčky. Ne všechno tam je vidět. Pak jsou různý nástroje, font dragger, font dropper, to jsou věci, které vám umožní vzít nějaký webový písmo a použít ho na nějakou cizí stránku. Takže si můžete třeba vysázet Wikipedii svým oblíbeným písmem. Toho je hrozná spousta těch nástrojů. A od font, když někde najdete nějaký pěkný písmo, nebo nějaký pěkný web a řeknete si, jo, tohle písmo chci použít na svém webu, tak použijete tenhle ten nástroj, když se vám nechce toho vyhledávat v těch kaskádových stylech, tak použijete tohle a on vám řekne, jaký písma jsou tam použitý. To je nějaký bookmarklet nebo něco takového. No a pokud si nebudete vědět rady, komunikujte s autory písem a distributory a řekněte vám, co vás bolí a my se s tím pokusíme něco udělat. A to je všechno. Děkuji za pozornost. Já bych se zeptal, vy jste ukazoval ten subpixelový rendering, jak to funguje, když to písmo není černý, ale je barevný, protože moje zkušenost je, že to občas jako změní dost odstín té barvy. Já bych to taky rád věděl. Některý lidi jsou na ten ClearType právě hrozně citliví, že si to povypínali. Já myslím, že Pavel Zelenka je jeden z nich. Já to na něj řeknu. Je to, sedí tady někde? Nesedí. To je dobře. Aspoň mě to nemůže vyvrátit. Nemám s tím moc zkušenost. Já to nevidím, že by tam byl nějaký barevný posun, ale vím, že na tom Macu byl nějaký problém, že ten, jak by to mělo být, ten postup, nějak rozumně se musí ty barvy sčítat, že jo? Ty barvy toho písma, jaký má být, a ty barvy toho anti-aliasingu. A právě na Macu se to dělalo špatně, takže to písmo šíleně stučnělo. A nebo naopak. Ale víc o tom nevím. Ale já jako jiný věci vím, to klidně se ptejte. Má někdo další dotaz? Kameraman má dotaz. Já se nezaberu pro jistotu, ale mě by zajímala ta forma té komprese. Tam u těch TrueType-ových nebo OpenType-ových fontů ta komprese probíhá automaticky tím web serverem. A jestli ta silnější komprese, která je v nějakém jiném formátu, který název jsem zapomněl, tak jestli je silnější nebo jestli v tom nějaký rozdíl. A to mě taky vždycky zajímalo. A myslím si, že je. To je nějaký, ale v podstatě to bude nějaký gzip, to bude velmi podobný. Ale nevím teďka, ty poskytovatelé, ono tu kompresi musíte nějakým způsobem zapnout. Jo? A ty poskytovatelé, oni ví, jak to zapnout. Když to já, když udělám jako fonty pro nějakého běžného uživatele, tak on to třeba nemůže mít možnost ani zapnout na tom serveru, nebo nebude chtít nebo vědět. Takže myslím si, že to je jako cílová skupina tohohle webfont formátu. On má jiný výhody. To vás jako nemusí moc zajímat, ale těžko se, nebo hůř se krade, než ten TrueType. Jo? Takže to je další taková jako další výhoda. Ale řekl bych, že ta komprese může být dost podobná. Dost podobná řekl, nebo bylo to někde změřený, nebo zkoušel to někdo? Nemyslím si, že to někdo měřil. Ne. Takže jo, je to jenom dojem, je to hodně zvláštní. Já jak si se snažím držet přeci jenom toho kreslení, ale vím, že tohle to jsme řešili s kolegou, když jako webfonty začínaly a hodně se mluvilo o tom, jestli ten web, WoW,
což je ten formát komprimovaný, jestli on i ten EOT je komprimovaný. Jestli se jako bude akceptovat nebo nebude, a tohle se zmiňovalo jako vlastně ta výhoda, tak on mě říká, no jo, ale ty můžeš prostě celý ten stream, já nevím, jak to nazvat slušně, když to můžeš komprimovat, tak proč jako okolo toho je takový halo? A já si myslím, nevím, čím se komprimuje ten HTTP. Standardně zip. Jak? Ten Huffman základní se zipem. Jo, tak to WOF je gzip. Možná, že by stačilo porovnat ty metody a vědělo by se. Tak díky. No, tak možná, že ještě nevím víc věcí. Jak mám jako designer postupovat, když chci používat TypeKit a chci použít nějaký písmo, na který nemám licenci, jakoby standardní? Jak z toho ven? A ty bys chtěl si udělat nějaký design ve Photoshopu? Třeba ve Photoshopu. No, tak to je právě velký průšvih. Nevím, proč to jako některé písmolíny úplně jako neřeší. Zkusit si vyjednat testovací licenci, napsat písmolíně, ale já bych chtěl použít váš fond na nějakým obrovským serveru, budete z toho mít potenciálně spoustu peněz, něco jim naslibovat prostě, aby se s tebou bavili. A mohli byste mě dát testovací licenci, oni ti nechají podepsat nějaký PDF-ko a pošlou ti ten fond třeba na měsíc na testování. To mně přijde jako ve chvíli, kdy ta písmolína nenabízí nějakou metodu toho testování, tak jako nejrozumnější. Další možnost je ten zmiňovaný Typecast, a kde možná ten fond už je, což je něco jako takový malý InDesign ve vašem browseru. Já to zkusím ukázat, ale nevím, jestli se mě podaří se zalogovat. A další možnost je udělat si jako nějaký návrh toho webu přímo v prohlížeči a použít ty fonty takhle. Ono totiž stejně v tom Photoshopu nevytvoříš jako dobrou iluzi té rasterizace toho písma. Takže to písmo nakonec vypadá jinak. To určitě všichni znáte, že jste klientovi vytvořili ten design, ono to vypadalo pěkně a ještě já se vsadím, že to děláte schválně, pěkně to tam vymazlíte, ten anti-alias se nastaví na smooth, aby to vypadalo pěkně a pak se z toho udělá web a je to všechno crispy a ošklivý. Ale to už se řekne, s tím se nedá nic dělat, to takhle vypadá, to je systémový. No, to je jako taky jsem navrhoval weby, takže. Takže jako tak, no, tyhle ty dvě možnosti. Já bych se nejvíc přimlouval za to, a to jsem tam zmínil, nebo bylo to na slajdu, ale neříkal jsem to, když si kupujete od písmolíny písmo, což je právě výhoda, a myslím si, že důvod, proč se třeba ten Tomáš Prousil takhle rozhodl, že vy koupíte jak ten normální fond, tak ten webový fond. A už prostě si to můžete vyzkoušet a použít na webu. Jo, a samozřejmě, když to koupíte takhle jako společně, tak to dostanete levněji, než když to budete kupovat každý zvlášť. Ale problém je, že neexistuje mechanismus, jak já bych řekl TypeKitu, že tenhle ten člověk to u mě koupil, třeba ten tiskový fond, a má slevu. Jo, já bych moc rád něco takového měl. O fonddecku jsem o to říkal asi před rokem, no, před rokem a půl, a jako nějakou třeba formu kuponu, jo? Že by mě dali kupon na 50% slevu na tenhle ten fond navždycky. Když si, takže by si někdo u mě koupil, já nevím co, nějaký arabský, a to je jedno jaký, nějaký písmo na protisk a já bych mu k tomu dal třeba písmo na rok na webu zdarma, nebo za 50% navždycky, nebo něco takového, ale to oni nemají. Tenhle ten nástroj. Jo, další možnost je, aby písmolíny začaly poskytovat nějak systematičtěji ty testovací licence. A nebo to, co dělá Fontshop vlastně, a ten Fontshop a Extensis mají ty pluginy pro Photoshop, čili vy si, u Extensis je to trošku složitější, ale víceméně nainstalujete si do Photoshopu plugin a můžete používat všechny písma z Photoshopu nebo všechny písma z WebInku.
takže si tam ten mockup můžete vytvořit. Jako jsou různé cesty, ale není nějaká jedna nejlepší. Ale myslím si, že ty pluginy lidi poměrně jako používají. David, já se tě zeptám na jednu věc, která souvisí s tím, že dělám primárně tiskový design. Ty jsi ty open typeový features jako ligatury nebo malý kapitálek jenom nakousnul. Já jsem na to téma viděl dost depresivní přednášku na typu Berlin, Elliot J., nevím, jak jsem, Stocks, který nám vysvětlil, že to vlastně nefunguje. Že se zabývá tím hodiny a hodiny a výsledek je takovej, že v jednom prohlížeči se mu to tam podaří udělat pěkně, aby to v těch ostatních nefungovalo. Předpokládám, že se za ten rok, co jsem tuhle přednášku viděl, nebo půl roku, nezměnilo nic a stále to moc nefunguje, nebo už je nějaká cesta, jak to aspoň v nejvyšších verzích aplikací zapnout a používat normálně? No já přesně nevím. Já si myslím, že ten Elliot jako v některých věcích je spíš maximalista, jo? Že tam chtěl zacpat discretionary, čili ty ozdobné ligatury a různý svoše a takový to moc nefunguje. To tu a tam v nejmodernějším prohlížeči nějaký CSS3 a tak. Ale ty ligatury mám pocit, že jsou hodně podporované. Akorát se musí napsat to pravidlo podstatně delší, než jaký jsem ho tady uváděl. Ale jo, a navíc, když se nezapnou ty ligatury, tak se jako zase tak moc neděje. Jako, já bych je tam taky radši měl, ale prostě tak. No. Tak řekněme, že nejde o ligatury, ale o skákací číslic nebo malý kapitálky. No a ty asi nefungují a proto je dobrý to řešit právě tím předsunutým fontem. Jo? A tím to vyřešíš a tím to jede. Ty to je jako bez diskuze. Jo, ale otázka, jestli to pak podporuje třeba TypeKit, což pokud vím, ne. Ne. Fontdeck vlastně mě k tomuhle jako navedl, jo, že hele, takhle se to dá dělat. Na TypeKitu já si myslím, že by jim to dost nabouralo to schéma obchodní. Na Fontdecku to je tak, že prostě nakoupíte jeden font, který je ten ten normální a jeden třeba ten kapitálkový a jeden ten číslicový, který pak už stojí dolar nebo něco takového za rok a uděláte si tohleto a funguje vám to. Čili Fontdeck vlastně já bych řekl, že se snaží to dělat, jako umožnit co nejvíc, co jde, a komunikuje s těma písmolínama a říká, hele, my bychom chtěli zpřístupnit, jo. Mě třeba napsal Rich Rutter z Fontdecku, my tam nemáme v tom Scholaru ty ligatury, mohl bys si tam přidat? A já říkám, no tak jo, tak já to stejně mám hintovaný celý, tak já jsem je tam dodal, TypeTogether to tam poslal a na Fontdecku je právě z toho důvodu ten Scholar s ligaturama. Jo. Když to TypeKit z pohledu TypeTogether jako celkem rozumně je vnímaný spíš jako low-cost varianta. Jo. Čili pokud chcete dobrou typografii, běžte si a kupte si ten na Fontdecku. Asi tak, jo. A ono, je to dost dlouhý proces toho nahrávání toho písma, kontrolování, jestli všechno funguje, jestli se to písmo někde nějak nešikovně neořezává. Takže člověk s tím jako nechce procházet každýho půl roku. Tak asi tak. Já bych měl ještě jednu prosbu. Myslím, že bys nám ukázal, jestli tady máš FontLab, že bys nám ukázal, jak přemýšlíš a popsal slovy, jak přemýšlíš, když vytváříš ten hinting, třeba u jednoho písmenka. Já právě vůbec nehintuju tady takhle. Tomu já vůbec nerozumím, to je ten true typeový. Já vám můžu ukázat ten klasický postscriptový, ale to jsem v podstatě už jako všechno to přemýšlení vysvětlil. Tak jako můžem, nebo... Já jsem si myslel, že bych vám ukázal ten TypeKit, ale... Jako máte pocit, že by vám pomohlo vidět, jak se ten TypeKit používá? Teď jsem doufal nějakou davovou odezvu. V dnešní době na webu se hodně používají ikonky nebo loga v nějaký korporátní, jakože se to převede do fontu a využívá se to. Místo, aby se načítali nějaký průhledný PNG, tak se načítá jenom jednotlivý ikonky. Uh-huh. Tak jenom možná, že tento moment by byl zajímavý, že ukázat vlastně třeba znamená to hintování těchto ikonek v nějakým takovýmto softwaru. Jo, hintování ikonek. No tak
Protože oni jsou třeba, že jsou optimalizovaný 14 pixelů, 28 pixelů a tak jo, se to dvojnásobuje. Jo. Já jsem ikonky nedělal, ale ty... Ono... Já nevím, jestli můžu k tomu jako něco systematicky říct. Ono záleží na každé té ikonce. Jo? To je úplně po každé jiný jako obrázek a tak. Já jsem byl u toho, když se jako dělal ten glyph icons teďka v EcoFont a jenom jsem tak jako říkal, jo, máš to dobrý, je to pěkný. A jako, že se mě ptal, jestli ten font je jako v pořádku, jo. Ale ne, jestli ty ikonky, to v podstatě dělá se to tak, že se udělá narychlo ten font a on se podívá, v jakých velikostech to vypadá dobře a ty potom doporučí. Jo, protože dělat tam TrueType hinting by bylo hrozně nákladný. Takže a navíc ty ikonky on už je měl udělaný z doby, kdy to byly jako grafické prvky, čili nějaký bitmapy, tak on už je měl udělaný pro malé velikosti a pro větší. Takže tam už sama ta ikona, jak byla nakreslená vektorově, tak už byla optimalizovaná. Čili ty křivky už není tak nutný jako hintovat a upravovat je, jo, nějak je pokrčit, aby vyšly na ten raster. A protože už jsou pro něj jako dost optimalizovaný, tak asi tak, no. Jako dělá se to tak, že ty ikony zase tam by si člověk přál nějaký takový jako open type substituce, což znamená třeba, že napíšete závorka levá, circle, závorka pravá, vykreslí vám to kolečko, jo. Ale to zase nefunguje ve všech prohlížečích, teda aspoň co já vím. Takže se to dělá tak, že už si uděláte tu ikonku Twitteru, Facebooku, to jsou bez tak jediní, který potřebujete. Ještě Pinterest, co tam ještě, RSS. A teď si to dáte pod T-čko jako Twitter, P-čko jako Pinterest a potom tam uděláte normálně nějaký text, jo, třeba nějaký odstavec nebo nějaký nečíslovaný seznam, v tom je péčko a to se přestiluje CSS-kem a použije se tenhle font a ta ikona se vykreslí. Tak jako to je tak to všechno, co k tomu můžu říct. Chcete vidět ten TypeKit? Můžete to nějak jako... Vidím dvě kývající se hlavy. Tři? Dobře. Tak jo, tak já... A klidně se zatím ptejte, já si to tady otevřu. Případně můžeme dělat přestávku, kdo nechce vidět TypeKit, může jít na bar. Kdo chce vidět TypeKit, může počkat. Já jsem si tady udělal takovou stránku a ona není vidět, jmenuje se to UGD, tady zkouška je fontu. A já bych vám chtěl ukázat, co se stane, když teda odstyluju ten nadpis, odstyluju podnadpis a pak jsou tam nějaké odstavce, kde jsou vyznačené tučnosti a tak dál. Takže různé jako problémy, co by mohly nastat, kdybyste použili třeba nějaký font a zapomněli jste mu načíst bold, tak co se tam jako bude dít. Takže TypeKit, jo. Jaký použijeme písmo? Máte nějakého oblíbence? Schválně, jestli to tam je. Řekni něco. Něco tvýho. Ne. Tam je, jo, to potom. Meta tam myslím není, protože metu, ne, to tam bude. Tak jako u serif. A vida, a tady je mimochodem na TypeKitu meta SC a to bych si tak tipnul, že je ta kapitálková. Vlastně to font tohleto se svýma písmama udělal poměrně brzo a hodil to i na ten TypeKit, ale od té doby nevím o moc písmolinách, které by to udělali. Jo, a metalista taky, tak použijem metalistu. Meta, která to je? Tady ta? Asi jo.
Jo, takže já jsem si tady udělal nějaký kit, anebo že bych si ho udělal, já to udělám od začátku, co? Udělám add new kit, UGD, a teď já tady to testuju na localhostu, jo? Takže na místním počítači. A myslím si, že je nutný, pokud to chcete testovat, aby to běželo přes nějaký web server. Teď vypnu tady nějakou jejich reklamu nebo co. A tím si udělám kit. Jo? Teď mi dá nějaký kód, který patří do té hlavičky. Já si to tady někde otevřu. O, ne. Patří sem. A tím mám ošetřený to, že se ty písma z toho kitu načtou. Jo? A od teďka já už nebudu měnit to HTML, ale jenom to, ty kaskádový styly a ten kit. Tak já jdu najít nějaký fonty, jak mi říkají. Meta Web Pro. Haló, Meta. Přidám si ho do toho kitu a on mě otevře teďka ten kit a já si tam můžu navolit. Jo. A teď já to schválně nechám na default, co jako čárky a kroužky a seberu tomu ty boldy a můžete si tam nastavit ještě nějaké další věci. Co je tady právě na tom typekitu zajímavý, on vám ukáže, jak máte nastavit ty CSS properties, já vlastně nevím, jak se to říká česky, abyste dosáhli toho, co chcete. Jo? Já chci bold italic, tak on vám řekne, font family má být tohleto FF Meta Web Pro, font weight buď 700, anebo můžete podle mě napsat normálně bold, protože to je to tež, a font style italic. Jo? A v tu chvíli dostanete tučnou kurzivu. Takže já si to takhle okopíruju. Dám publish, abych to mohl používat. A půjdu do toho, a zase vedle, zase do toho kaskádového stylu. To je kaskádový styl, který určuje vzhled tohohle dokumentu, jo, který vidíte. A stavím si to, já to smažu. Chvilku musím asi počkat. Já ne, musím to napsat tady přes ten localhost. Takhle nějak. A ne, tak co zlobíš. Už tam máme metu. No. A to je tím, že jsem tam zaškrtl ten default. Takže já půjdu do toho kitu, zaškrtnu tady all characters a vidíte, že nárůst velikosti fontu z 26 na 73. A to je jeden font, jo. A je pořád menší než nějaký průměrný obrázek dneska. Zvlášť pokud to chcete posílat na iPad s retina displejem. A ještě. A už tam máme pěknou diakritiku. Jo? A teď bych z toho chtěl udělat bold. A je, zkusíme schválně, co to udělat, když ho tam napíšu. Jo, já tady mám nastavený tučný vyznačení, nebo silný vyznačení boldem a zvýrazněně nějakou kurzivou. Takže jsem teďka změnil i ten text, doufám, že jsem to uložil. Teď se mě vysází text metou, ale co tady použil, podle mě není správný bold z mety, i když jako
Nevypadá to zas tak zle. A taky správná kurzíva tady. A krásně. Já to zvětším. Jo, to, co tady takhle vidíte, to je akorát skloněná meta, protože já jsem tomu prohlížeči neposlal patřičný font. Když mu pošlu kurzívu, udělám tady publish. Ono to někdy trvá trošku díl, tak uvidíme. A udělám ještě opravdové dětství, je špatně. A nebo to je snad kurzíva mety. No tak. A já se ještě podívám tady na ten bold. To taky není moc hezký bold. Já myslím, že to je takový ten bold, co uděláte jednoduše, když to obtáhnete tlustou čárou. Tak já to tam hodím všechno. Neříkejte mě, že jste nikdy nedělali bold obtahováním tlustou čárou. Já jsem tak dělal všechny moje boldy v písmech. No ale teď to nefunguje. A proč mi to nefunguje? Mám tam něco špatně v tom CSS? Asi ne. Ale možná by tady mělo být těch 700, co? Jak mě doporučovali. Jo, a ne, to by mělo být všechno dobře. Já si myslím, že typekit teďka spadl. Tak je to zde demo. Live demo po internetu je prý to nejhorší, co se dá dělat, když prezentujete. No, ale já bych řekl, že tady je něco jiného špatně. Vidíte tam někdo nějakou chybu? Davide, ty máš možnost kopírovat si ten CSS kód přímo v tom typekitu, tam je na to takový tlačítko, takže možná to můžeš zkusit. Ale to jako v tom není chyba, protože o mě to napřed jako aktualizoval všechno. Moment, asi tady je rybičky. Tady. A mě nemá rád typekit. Takže já si tady vezmu bold a udělám si boldový podnadpis. A jestli to nepůjde, tak uteču. Tak. No tak to je podle nich bold. Já bych použil něco jiného než metu. Jaký návrh? Mě nic nenapadá. To je štího. Tam je tučností, to bude dobrý. Tak co, nějaký thin, ne? A tady je to právě pěkně vidět, že, proč jsou potřeba ty čísla, jo? Protože tam už těch tučností v Adel je, já nevím, 150. A takže je potřeba použít těch čísel od 100 do 900 k tomu, abyste našli tu správnou tučnost. Protože nějaký prohlížeče nerozeznávají věci jako extra bold, semi bold, ale prostě používají tu číselnou řadu,
která je mimo jiné taky zakodovaná v tom písmu. Takže je přesně jasný. To, takže já tam dám normální thin. Tohle povyhazuju. Ale jako je to celkem jednoduchý, ne? Jo, tady už se mě to nějak... A tady máme Adele. Jo, a myslím si, že tenhle ten bolt už je dobrý a už je tam i ta kurziva dobrá. A možná, že jsem načítal nějakou špatnou verzi, co? Ono to je složitý jako s mikrofonem v jedné ruce a čtyřma oknama. Tak. Tady máte správnou kurzivu mety, správný bold a tady thin. Jo, a je zase špatný to účko, protože jsme tam samozřejmě nechali default. Já jsem tam nechal. No. Je tam víc možností než All Characters Default? No to právě, že není. Zvláštně u TypeKitu. Tady u té Adele to až tak nevadí. A zajímavé je právě, že my ani nemůžeme volit ten default, jestli se nepletu. My jako písmolina, že bychom TypeKitu řekli, hele, tak tam dejte jako default tu češtinu, ne, tak přeci jenom známe se a tak. A to nemůžeme, to je prostě nějaká jejich znaková sada. Problém je to, a já se teďka tady dopustím nějaké hypotézy, že TypeKit koupilo Adobe a ve chvíli, kdy něco koupí tak velká korporace, tak věci začnou fungovat jako asi 3,5x pomaleji, než fungovaly předtím. A oni fungují třeba dobře, jo? Oni to promyslejí o poznání líp, protože v Adobe jako písmu rozumějí, ale trvá jim to. Jako to je funkce, na kterou si stěžovali. Já mám pocit, že jsme se o tom bavili, když TypeKit začínal, když tam byly první fonty, takže jsme se o tom bavili, že to je teda dost smutný, že to je jako takhle to. A účko tam pořád je. A není to Adele náhodou? To je možná nějaká chyba, protože to vypadá dost Adelovatě. To je, jak kdyby to bylo z nějakého reguláru, že? No, já bych to zavřel rychle. Tak to je asi konec demonstrace. A co vám doporučuji, podívejte se na typecast.com, kde je možný vlastně používat, myslím, že většinu písem z TypeKitu nebo i z FontDecku a dělat si jako layouty a náhledy webu. Já jsem to zkoušel, je to jako slibný, ale v mým prohlížeči se to pořád nějak cukalo. Tak jsem to hrozně rychle zavřel. A navíc teda musím vás upozornit, že to byl slibný startup, ale pak je koupil Monotype. Takže asi od teďka půjde všechno 3,5x pomaleji. Takže tak, no. Tak to je všechno. Děkuji. Šance pro ještě jeden dotaz. Davide, děkujeme ti, že jsi přijel do Prahy. Budete-li chtít se Davida něco zeptat, tak určitě neodcházíme hned, bez tak tady musíme trošku uklidit a dát do pořádku židle, vrátit je tam, kam patří, takže tady určitě nějakou chvíli budeme, takže se můžete Davida zeptat, na co budete chtít ohledně písma a pak, když bude ochoten odpovídat taky na jiné otázky ohledně rybiček a tak. Děkujeme.